Čau to lidi a vítám vás u novýho Roblox videa. Dneska se pokusíme utéct z věznice. A jestli nám to povede, to už uvidíte ve videu. OK, tato se to minihra se jmenuje Barry's Prison, ale je tam update. Jako jsou Vánoce a vánoční období. Udělali tam takový malinký update ve vizualizaci, takže nás vlastně honí Santa. Jak jste mohli vidět, ten pán je celkem jako tlustý. Já nevím, jestli sežral všechno cukrový, ale vypadá to, že sežral do zlineckých. OK, čeká nás tady nějaké oby a celá tato hra je ve first person, to znamená, že to vidíme jakoby z první osoby. Takže on se momentálně zabil. Týpek před náma se prostě zabil. Teď mu věřím. Pojď. Myslím, že tady má se úplně neskáče. Teď je řada na nás, jdem na to. Já hrozně spadnu. O, dali jsme to. Krása. Bang. OK, jdem předhnat všechny lidi. OK, teď se nám to pove... já musím zmáčknout nějaký tlačítko. OK, jdem na to. You smart. Bang. Voilà. Hej, my jsme tak dobří dneska. Dneska jeden pad se nám stal, Jo, máme to. Tlusťochu. Okej, to se nesmí u nikomu, kdo je tlustej. Pokud jste tlustej, tak je to naprosto v pořádku, pokud vás to nějak neomezuje a neníčí vám to zdraví. To bylo čistě jenom na toho pána. Já jsem zapomněl zmáčknout tlačítko. Pomoc. Oh, on je za náma. Okej, tady jsme v nějaké koupelně, I guess. Okej, nic tady není. Tady je díra. Let's go. Tohle z toho, kdyby bylo postavené pod nějakou věznicí, tak si myslím, že každý vězen, co tam je, tak zdrhne. Naštěstí tohle z toho nikde není, takže se nemusíte bát, že vás v noci přijde navštívit nějaký vězeň. Okej, tohle z toho nesnáším. Já jsem to věděl, já tohle se nenávidím, já prostě nevím, kdy můžu skočit a kdy se to prostě rozbije. Jo, tohle se rozbije, jo, krása, dobrý, tak už to víme. Prostě imagine, že tě zavřu do věznice a pak jakoby zjistíš, že úplně v pořádku můžeš zdrhnout. Oh, co to bylo? Wow. Vedle. Tak to úplně nebylo vedle. Okej, tady se musíme schovat, musíme se vždycky schovat prostě. What? Co? Já jsem tam nebyl, cože? No, počkej, tady je pan Tlusťoch. Wow, pane Tlusťoch, chill out. On nás nechytil, guys. Ale je těsně za náma, okej. Okay. Jo, já už to chápu, dobrý. A jdeme. Okej, slyšeli jste to? Do mě reálně teď udeřil blesk a já jsem rychlejší. Nebo jsem vlastně něco vypil, že? To je to samý. Já jsem skočil špatně. Okej, okay, teď to dáme úplně na pohodičku. Wow, počkej, teď jsme, tady hraje hudba. A vánoční. Okej, okay, čas na to zhrnout z věznice. No, krása, máme to, konečně. Počkej, zkusíme skočit. Dobrý, když skáčeme, tak prorážíme takzvaně fyzikální veličinu jménem stěr, odstěr a vzpor. Vůbec nevím, co jsem zadal, myslím, že něco takového jsme se učili na Gimplu. Takže tím, jak jsme skákali, tak vlastně jsme do toho dávali více síly a tím pádem nás ten vítr nemohl jakoby odvlát. Takže kdybyste někdy chtěli doučování fyziky, tak mě určitě neříkejte. Děkuju. Close the walls. Okej, tohle je zavřený. Teď musíme zavřít tam dole. To mě zajímá, co si na Vánoce přejete? Jaký je váš nejdražší dárek, který si na Vánoce přejete a na co se nejvíce těšíte? Jakož by mě to hrozně moc zajímalo, protože já mám bratrance a já absolutně nevím, co jim mám koupit. Fakt jako nevím, co jim mám koupit. Takže bych potřeboval vaši pomoc. Když to přeskočíme. Ne. Okej, zbývá nám jít poslední, ale kde se Jo, tady je. Okej, uzavřeli jsme všechny tři. Bohužel, teď úplně nemáme náskok, takže nás všichni lidi jakoby předhonili. Ale nevadí, no. Na mě se tu napojilo asi 6 lidí a skákalo kolem mě a čekalo, že něco budu dělat. Ale já jakoby jsem hledal, jak nastavit to, aby mi nešel vidět kurzor uprostřed videa, že jo. No, samozřejmě jsem to dělal 15 minut, takže všichni už odešli. Takže guys, kdo se na mě napojil, tak se omlouvám. Příště určitě s váma zaskáču, bohužel dneska nešlo nic prostě. To máme. Krása. My jsme zase ve vězi. What? Jak jsme se tu zase ocitili? Halo? Proč jsme zase zpátky? Reálně my jsme byli tam. Počkej. Let's go, pojď. Totálně ho zničíme. Ne. On nás dohání, guys. Ne. OK, máme život ještě. Ale umři už. Ne, my umřem, guys, my umřem.
Ne, on nás zabil, ach jo. Ok, slidujem. To je dobrý sled. Oh, what? Já si myslím, že nám to jde. Jakože, lidičky, víte, jak já jsem prostě špatný v oby a celkově jako překážkách. A tohle si myslím, že jako jsme umřeli minimálně tak jako 6x. No, maximálně 6x. Jakože, není to 7x. Není to zase tak špatný. To máme taky. Poslední to dáme. Oh, my jsme to zvládli. Let's go. Ok, tady máme sebrat nějaké šuplíky. Nebo nějaké dveře, ale já nevím absolutně, kam se to jakoby máme dát. Jo, takhle, my si to máme jakoby dát tam dolů. OK, takže máme jeden kus železa. To si dáme sem. Tak, krása. Máme druhý. Hodíme dolů. Ne! Ohoho! Počkej, kde je ten třetí? Oh, on nám spadl. Ne, a tam ten nám taky spadl. Tak zkusíme to udělat takhle. OK, to vychází, takže potřebujeme jenom jeden, krása. Tak a takhle. Jo, guys, my jsme to zvládli s jedním, tak to jsme jako ultra šikovní. Oh, my jsme teď někde venku. OK, to zvládnem. To máme. Wow, bacha. Počkej, proč je to tak velký ten robot? OK, to máme, to zabíme. OK, upadla mu jedna ruka. OK, poslední, ne! Máme to. Tenhle se to katapult, spíš tříle čídla, bych chtěl používat i Irl na své kamarády, to by bylo pecka. Vemte si, že prostě jdete. Ahoj Sammy, co děláš? Nevím, vytáhneš to a mrd mu do ksichtu. To bylo, počkej, aha, my jedeme autem. My jsme teď venku a máme ji tady po šipkách. A, máme to. Krása. Taková helikoptera, dívejte na to. Hezky pěkně, OK, letíme. Počkej, a my jsme se dostali z vězení? Guys, my jsme to zvládli. My jsme to zvládli. Krása. Guys, tady je nějaký teleport. Tak to si radši sebou vezmu můj katapult, jídla. A tuhle minihru už jsme hráli a vyhráli jsme ho, takže tuhle nemusíme hrát. Každopádně, guys, já moc děkuji, že jste se dokoukali až tady. Z vězení jsme nakonec utekli a jsem mega rád, že se nám to povedlo. Jak víte, já moc skákačky neumím a moc to nejde, ale tohle jsme zvládli. A pokud byste mě chtěli jakkoliv podpořit, budu moc rád za follow, za like i za odběr. A já se na vás budu těšit do dalšího Roblox videa. Čaute!